dámy a pánové, přichází Martin Jirman. Díky. Už držte hubu. Už zhruba 5 let bydlím se ženou. To nemachruju, ale jenom jsem chtěl vysvětlit svůj unavený a tlustý ksicht. Rodinný život je skvělý nápad, pokud chcete mít v životě 2 brady. Jen do toho. Moje definice života se ženou zní: nelítostný souboj o to, jak to u vás doma bude vypadat, který muž nakonec vzdá. 80% věcí, co máme doma, jsem tam nikdy být nechtěl. Kytky. Záclony. Dítě. Dřív jediný kytky, co jsem měl doma, tak šli buď sníst, anebo vyhulit. A někdy to byla kombinace obojího. Že jsme si dali mafiny s trávou, to mě tak zmatlalo, že jsem na posezení vyhulil celý květák. To byly časy. A to jsem si kousnul jenom 2x. Dneska místo toho máme doma zhruba 357 svíček. Z toho drtivou většinu nikdo nikdy nezapálil. Já mám takový tušení, že moje žena očekává velkou voskovou krizi. Tak se radši předzásobila. Výrobci svíček z nás musí mít radost. Sice teďka nějakou chvíli nemůžou dovážet do Notre Dame, ale pořád tady jsou Jirmanovi. Odbyt neklesne. Já na svíčky moc nejsem. Dokonce jsem měl jednou na tohle téma zajímavou konverzaci se svojí ženou, kdy mi říká: víš, zlato, mně by se líbilo, kdybys někdy kvůli mně zapálil svíčku. Mně by se to taky líbilo, ale musí se předtím zabít na motorce. Moje žena to se mnou nemá lehký. Třeba nechápu, proč máme různě podbytě rozházený skleněný mističky plný barevných kamínků. Jednou jsem to nevydržel a říkám: proč to tady do prdele máme na té poličce? To je úplně na hovno. To není na hovno, to je na parádu. Aha. Akorát mi přijde, že ten rozdíl je minimální. Taky máme doma vystavený různý fotky z dovolený. Asi kdyby na chvíli zase vypadnul Facebook. A máme zarámovaný různý diplomy a úspěchy po zdech. Třeba moje žena má zarámovaný takový důkaz jejího úspěchu, který nám připomíná, že byla vytrvalá a dokázala to, co v životě chtěla. Naší svatební fotku. Moje žena mi jednou chtěla udělat radost, tak mi zasklila a vyvěsila můj bakalářský diplom. Super. Takže teď si můžu každý den připomínat, že jsem tu školu vlastně nedodělal. To je jako kdyby měl Tomáš Rosický doma zasklený rentgen svého skurveného kolena. A každý den, když jde po schodech: a to mi skurvilo kariéru.
Ne, ale znáte to, jak se dávají diplomy postiženým dětem za účast? Děkujeme vám za účast ve hře naskovávanou bez lékařského dozoru. Tak to samý jsou bakalářský diplomy pro vysokoškoláky. Text bakalářského diplomu by měl znít: děkujeme vám za vaši účast na našem studiu. Ve vaší hlavě máte ukončené vysokoškolské vzdělání, ale ve skutečnosti máte pořád jenom maturitu. Tuto školu nikdy nedoděláte. Ne, ani na mateřský. Když tu školu nedodělala, když měla hovno co na práci, tak ji nedoděláš ani s fakarem na krku. A že máš manžela, který ti bude pomáhat a vycházet vstříc? To je krásné, gratulujeme. Ale znamená to, že se na mateřský občas umyješ, oholíš nohy, ale vysokou nedoděláš. S úctou, vaše univerzita, které nejste absolventem. Bakaláři jsou tak zoufalí, že o tom za komunistů natočili seriál. Já jsem se svojí ženou pár let a občas se mě moji kamarádi ptají, jak to dělám. Jaký je recept na dlouhodobý vztah? Já recept nemám, ale mám dvě zásady, kterých se držím. Zásada číslo 1. Jsou určitý věci, které si můžeš myslet, ale nikdy je nesmíš říct nahlas. Protože to ničemu nepomůže, ale naopak celou situaci to ještě zhorší. Takhle, já jsem zásadně proti domácímu násilí, ale kdyby při vyšetřování vyšlo najevo, že zazněla věta, ale já jsem ti to říkala, dokázal bych hodně přimouřit oči. Ještě horší věta než tohle je, já jsem si to myslel. Já jsem si to myslel, je, já jsem ti to říkal při posraných lidí. Moje druhá zásada dlouhodobého vztahu je, že občas musíš souhlasit s tím, s čím ten druhej přijde, i když to je sebevětší píčovina. Třeba jet o víkendu do IKEA. Nebo jet o svátku do IKEA. Nebo jednoduše jet do IKEA. Nedávno moje žena přišla s tím, že se někde dočetla, že prý vztahu pomáhá, když se ti dva spolu dívají na porno. Moje hlava říká, zlato, to nechceš? Ale navenek už propojuju počítač s notebookem a jdeme si to pustit. Když se koukáš se ženou na porno, tak to je, jako když se paralympionici dívají na tu skutečnou olympiádu. Papírově děláte ten stejný sport. Dokonce občas musíte vynaložit i více dřiny a sebeodříkání, ale ve finále se na to nedá moc koukat. Takže jsme se ženou pěkně pohodlně posadili do gauče a koukali jsme se, jak dva cizí lidi mají sex. Jejich těla byly opálenější a věnce vybělenější. Prostě ideální nedělní odpoledne. Jedna z pasáží toho filmečku byl Deep Throat. Hluboké hrdlo. Pro ty, co neznáte, rychle představím. Vypadá to a zní, jako když se pomocí zvonu snažíte uvolnit ucpanej hajzl. Já vím, vypadá a zní to děsivě, ale tý ženský se to muselo líbit, protože měla boule až za ušima.
hrozně mě baví představa, že takovýhle porno je první porno, co holka v životě uvidí. Z toho jí může docela zaskočit. Mezitím, co herečka popadala dech, moje žena tak utrousila. To byl ale debilní nápad. Vyjízla tu? Já jsem si to myslel. Jste skvělí, díky moc, užijte si zbytek noci.